Vítejte u videožurnálu. V první reportáži se podíváme do Ostravy na unikátní řešení zavěšení předního kola motocyklu. Do světa humanitních věd zavítáme díky Filozofickému ústavu Akademie věd, který zdigitalizoval korespondenci Jana Amose Komenského. A na závěr si popovídáme s Danou Zátapkovou, a to nejen o její knížce Náš život pod 5 kruhy. Už v době studia zaměření na konkrétní problém, vypracování bakalářské i diplomové práce z této oblasti, konstrukce funkčního modelu a na závěr patentování celé myšlenky korunované zájmem výrobců o ní. Příběh znějící akademickým pracovníkům jako sci-fi. Právě toto však prožívá absolvent fakulty strojní Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity Jakub Šmiraus se svým aktivním zavěšením předního kola motocyklu. I když úplně nová myšlenka to není, samozřejmě v počátku vývoje motocyklu se zkoušelo spousta věcí a de facto každá věc, ale někdy v těch 50. letech, kdy to bylo tato problematika aktuální, tak ji zavrhli s tím, že je více technologických problémů, než je potom těch pozitivních věcí z tohoto přístroje nebo z tohoto podvozku. S tímto názorem se však Jakub nehodlal smířit a přední motocyklovou vidlici s měnitelným úhlem prostě zkonstruoval. Šel na to s jednoduchou úvahou. Co není úplně znatelné, jsou vlastně subjektivní pocity, které má jezdec během ovládání motocyklu. A tato věc, tato vlastnost je nejvíce znatelná v tom úhlu, v jakém svírá vůči sobě sklon přední vidlice a ten další subsystém, to znamená motor a zadní kolo a jezdec. První verze jeho nápadu trpěla dětskými nemocemi a modernizovaná úroveň na sebe nenechala dlouho čekat. Je to velice jednoduché. Dva nosníky, které drží vidlici, jsou spodní kloubově uložen, to znamená, může se vyklápět po ose řízení. Horní nosník má v sobě takové velké kluzné pouzdro, speciálně konstruované, které se posouvá v tom nosníku nahoru a dolů. Tím vlastně předklání tu vidlici vrchním nosníkem vpřed a vzad toho motocyklu. Tohleto předklánění té vidlice způsobuje na motocyklu změnu parametrů, zejména rozvoru kol a změnu úhlu řízení. V případě, že motocykl má jet přímo a rychle, přední kolo se vzdálí od stroje a ten je rychlejší a hlavně stabilnější. Naopak v případě, že silnice je plná zákrut, přední kolo se přiblíží a stroj se tak lépe naklání a zatáčí. Nyní je Jakubův vynález osazený na nejmodernější 1litrové Yamaze R1 a navíc montáž druhé verze je i na jakoukoliv jinou motorku velmi jednoduchá. S tím, že rám se nepřestavuje se dokonce ani vidlice, a mění se jenom nosníky vidlice. To znamená, když to řeknu v obecnosti, tak zaměním 2 díly stávající, přidám 6 dílů nových a elektroinstalaci nutnou k tomu, aby to zařízení nějakým způsobem pracovalo a je to hotový. O aktivní přední motocyklovou vidlici už projevilo zájem několik renomovaných světových výrobců. Jakub Šmiraus proto rozběhl evropské patentové řízení. Rozvoj počítačových technologií v posledních desetiletích ovlivnil také nové metody zkoumání v historických vědách. Počítače vlastně umožňují zpracovat smysluplně velké množství dat, se kterými by si jednotlivý badatel jen těžko poradil. Příkladem takového zkoumání velkého množství dat může být analýza velkých korespondenčních souborů ze 16. až 18. století z období raného novověku, především učenecké korespondence. Jedním z projektů, který se zaměřuje na zpracovávání učenecké korespondence, je oxfordský projekt Cultures of Knowledge. S tímto projektem a s Oxfordskou univerzitou spolupracuje významným způsobem oddělení pro komeniologii a intelektuální dějiny raného novověku při Filozofickém ústavu Akademie věd. Nejvýznamnějším českým příspěvkem v rámci projektu je databáze korespondence Jana Amose Komenského. V současnosti má tato databáze 566 záznamů, jinými slovy 566 dopisů, které jsou podrobně
popsány. Tato databáze je ale součástí ještě rozsáhlejší databáze, která se nazývá Early Modern Letters Online, neboli zkratkou EMLO, a která zahrnuje korespondence právě nejrůznějších učenců 16. až 18. století a je v současné době plně přístupná online. Samozřejmě ta databáze se dále vyvíjí a neustále doplňuje. Databázi EMLO můžeme prohledávat podle řady nejrůznějších kritérií, jako jsou například jména osob, místa, jazyky, nebo také podle celých korespondenčních souborů, tak jak se dochovaly, nebo míst uložených jednotlivých dopisů a řady dalších daleko detailnějších kritérií. Jednotlivé entries, tedy záznamy o dopisech, obsahují například krátký abstrakt, tedy shrnutí obsahu dopisu, ale i záznam o tom, v jakém jazyce byl napsán, v jakém archivu je dopis uložený a zdali nemá nějaké další manifestace. A samozřejmě se zde nachází také sken originálu tohoto dopisu. V EMLu můžeme zobrazovat jednoduché grafy, které nám ukazují statistické analýzy o počtu dopisů pro jednotlivé roky. Ať už se jedná o dopisy napsané, přijaté nebo dopisy, ve kterých byl Komenský zmiňován. Stejně tak můžeme sledovat roky kulminace této korespondence. Jako příklad, proč v určitých letech se dochovalo víc dopisů a v některých méně dopisů, si můžeme ukázat na tomto grafu některá léta. Například rok 1645. Z tohoto období se dochovalo poměrně značné množství dopisů, které si vyexcerpoval Komenského spolupracovník a jeho korespondenční partner Cyprian Kynner a šlo v nich hlavně o spor mezi Kynnerem a Komenským a díky tomuto sporu vlastně Kynner tu korespondenci takto podrobně zdokumentoval. Dalším rokem, ze kterého se dochovalo hodně dopisů, vlastně nejvíce dopisů z celé té Komenského korespondence, je rok 1657, kdy Komenský po přesídlení do Amsterdamu si velice intenzivně dopisoval se Samuelem Hartlibem, svým přítelem v Londýně, a korespondoval především o pracích, které chystal do tisku, které v té době vydával, a ta korespondence byla velmi intenzivní a dochovala se v rámci Hartlibova archivu. Naopak z počátku let 50. 17. století se dochovalo velmi málo dopisů a jedním z důvodů, proč tomu tak patrně bylo, že tyto dopisy se týkaly z velké části různých tajných diplomatických a politických jednání, měly poměrně výbušný obsah. Můžeme se tedy domnívat, že jak Komenský, tak jeho korespondenční partneři právě tuto korespondenci po obdržení a přečtení zničili. Existují další způsoby, pomocí kterých se dají data obsažená v databázi Komenského korespondence vizualizovat. Jedním z nich je i volně přístupný vizualizační nástroj zvaný Palladio, vyvinutý Stanfordskou univerzitou. Webová platforma Palladio umožňuje promítnout do mapy místa, odkud byly dopisy odeslány a kam dopisy směřovaly, nebo zobrazit grafy, které nám lépe umožní pochopit vztahy mezi jednotlivými korespondenty a nebo dokonce osobami, které ve svých dopisech zmiňují. Tato vizualizace nám umožní nejlépe zobrazit četnost Komenského korespondence v určitých místech a stejně tak i místa jeho pobytu v průběhu života, ať už se jedná o Lešno, Elbing, Amsterdam, Londýn, anebo místa ve Švédsku, jako je například Stockholm nebo Norrköping. Stejně tak můžeme využít i časovou osu, která nám nejlépe zdokumentuje nárůst Komenského korespondence v průběhu jeho života spolu se změnami jeho pobytu a navazováním dalších kontaktů. V současné době se připravuje nová kritická edice Komenského korespondence a jakmile bude dokončená, tak vlastně ty editované texty jednotlivých dopisů bude možné nějakým způsobem zařadit do té stávající databáze. Co nám to potom umožní? Umožní nám to samozřejmě prohledávat pomocí klíčových slov, umožní to textovou analýzu
Samozřejmě celý ten korpus bude full textově prohledávatelný spolu ještě s dalšími korespondencemi učenců té doby. Tím vlastně kritická edice Komenského korespondence naváže na ty předchozí databázové projekty. Vzniklo to tak, že my jsme sice s Emilem asi v 57. roce jsme vydali taky takové vzpomínky, ale samozřejmě to byla jenom půlka našeho života, ale mysleli jsme si, že to bude stačit. No ale potom teďka nakonec, jak se situace začala vyvíjet, jak se pořád na Emila vzpomíná a tak dále, tak se objevilo spousta knížek i v zahraničí, francouzské a anglické a tak dále, v angličtině. A tam se objevilo spousta blábolů, které nejsou pravdivé, nebo situace, které jsou podané jinak, než vypadaly, než byly a tak dále. Nebo vůbec se udály jinak, nebo se třeba vůbec neudály. Jo? A je to prostě výmysl nějaké bujné fantazie nějakého redaktora nebo spisovatele. A hodně mých přátel začalo jako do mě takhle šťouchat a pozbuzovat mě, říkat, že ty píšeš docela dobře, ty bys to dala možná takovou knížku dala dohromady, může se o tom vydat knížka. No tak nakonec, až vlastně už hodně pozdě, po 90 jsem si řekla, no, že bych to zkusila a pustila jsem se do toho. No a pak mě to začalo bavit, protože člověk si začne vzpomínat na některé příhody z dětství a tak, jo, nějaké legrační příhody. A hlavně závěrem chci říct, že jsem si řekla, že náš život byl opravdu pestrý a tím sportem neobyčejně zajímavý a že stojí za to třeba si na některé věci povzpomínat. Když to byla první olympiáda po válce ve 48. roce v Londýně a já jsem byla úplný bažant, úplně, prostě to bylo všechno pro mě nové, tak mě to tak okouzilo, i tahle myšlenka, i ty vztahy mezi lidma a tak dále, že jsem si řekla tak a na příští olympiádě udělám všechno, abych se na to dobře připravila a abych tam taky byla vidět trošku a za mnou taky ten národ, který za mnou stojí. A jsem nadšená i do dneška, když sleduju teďka olympiádu v Brazílii, že jsem se do toho pustila taky a že jsem se stala jednou z těch účastnic, které mají takové krásné vzpomínky na olympiády. Když se člověk chce dostat v něčem, v nějakém oboru, jakémkoliv, když chce vyniknout, takže se tomu musí prostě věnovat. Jo? Že je spousta lidí kolem, kteří to taky třeba chtějí, ale nepodaří se jim to. A člověk má potom radost z toho, když se takhle provesluje až do nejlepších řad ve svém oboru. A to je moc hezký pocit. Na viděnou u dalšího videožurnálu. A nezapomeňte na soutěž.